Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou Ž2. Začneme prvním cvičením, kde není žádný problém přečíst zadání. Prosím přečtěte. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov s novým písmenem a slova přečteme nejdříve společně. Pojďme na to, správně dýchejme. Nádech žena, žába, růže, kůže, druhý sloupeček, váže, maže, žije, leží. Pozor, ve třetím sloupečku jsou delší slova, větší nádechy. Žaneta, božena, žížala, růžová. A jsme ve čtvrtém sloupečku. Pozor na druhé slabiky. Nádech. Život, župan, požár, ježek. Všechna slova jsme přečetli, tak nyní nechám na vás, abyste si přerušili video. Slova přečetli ještě jednou nebo dvakrát a především k obrázkům vyhledávali vhodná slova, která barevně označíte. Prosím, přerušte video. Fajn, máte hotovo, procvičili jste, obrázky jsou označeny, tak jdeme na porovnání. Na obrázku je, a tady slyším teďka více možností řešení. První sloupeček, první slovo žena, ale někdo se podíval i dál, ano, a říká, že tato paní se může jmenovat klidně Žaneta nebo Božena. Takže vidíte, více možností. Tady ale už máte jo, jenom jednu, první sloupeček a kolikáte slovo třetí? Růže. Dále tady je obrázek, na kterém je žížala a to slovo je až tady ve třetím sloupečku jako třetí. Potom slovo chleba tady není, ale ta ruka pomocí nože s tím máslem něco dělá, ona ho maže druhý sloupeček, druhé slovo. Tak a tady nám hoří střecha, to je požár. To jste našli zde a ještě takové oblečení, pokoupeli si ho, oblékáte, to se jmenuje župan. Tak výborně, to máme Porovnané a teď se dáme do procvičování. Tak rychlost 3 zvládnete, já si myslím, že ano, jdeme na to. Žena, žába, růže, kůže, váže. Maže, žije, leží, žaneta, božena, žížala, růžová, život, Župan, požár, ježek. Tak, to bylo procvičování. A na závěr, na závěr čteme ještě psacím písmem. Tak, takhle. Malinko zmenšíme, aby jsme to hezky viděli. Když čteme psací písmo, čteme řádky. Pěkně nádech. Důraz hlasem na první slabice. Žena váže žaneta život. Se se pořádně nadechněte a čteme druhý řádek. Žába maže božena župan. Třetí řádek. Růže, žije, žížala, požár. A čtvrtý. Kůže, leží, růžová, ježek. Tak zvládli jsme slova v prvním cvičení, a zbývají nám tady ještě další interaktivní cvičení. Ta probereme v následujících videích.